Vítám vás na tiskové konferenci po skončení 19. kola Kooperativa NBL mezi USK Praha a Dexton Tuři Svitavy. Nejprve poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostí pana Pivoda. Děkuji za slovo. Tak prvně chci pogratulovat Dinovi a týmu vítězství. Nutno podotknout, že naprosto zaslouženému vítězství. My jsme dneska přijeli úplně bez obrany, nevím, co se s námi dělo. Dělo první poločase, dostali jsme strašně moc bodů a když jsme měnili obrany po celou dobu zápasu, zkoušeli jsme všechno na celou na hráče s míčem, zkoušeli jsme zónu, bohužel nám nic nevycházelo, pouze asi dva nebo tři úseky v zápase jsme dokázali trošku souvislej bránit a potom jsme na druhé straně se byli impotentní v útoku. Druhý poločas jsme trošičku obranu zlepšili, ale jak už jsem podotkl, ve třetí čtvrtině jsme dali 15 bodů, takže jsme se na domácí moc nedotáhli. Spíš nám odskočili. Domácí dneska výborně padalo za tři body, hlavně první poločas vedlo 11 trojek, ale můžu říct, že my jsme tam prostě u nich nebyli. Některé střely byly těžké, ale některé byly úplně otevřené po naší špatné rotaci. Další dvě důležité čísla, body po ztrátách, ty USK naše ztráty potrstalo 20 body a v útoku rozkočilo 13 míčů a skorovalo 17 bodů, takže 37 bodů dohromady a to je prostě obrovské číslo, se kterým nemůžeme vyhrávat hlavně venku. A když si z toho myslím jednu pozitivní věc, tak určitě ta, že přišla facka, poslední vyhrá v řadě a musíme se pustit zpátky do práce. Všechno nebude jenom tak, týmy se porážet sami nebudou a ta liga je vyrovnaná, takže my se zase musíme zavřít do hlavy a pokračovat v naší práci a věřit lepší vnitřky. Děkuji za hodnocení. Now it's your turn. Thanks, Ljuboš. You know, it's not easy to play. First of all, they are a very well coached team, and it's not coincidence that they had 8 wins in a row. If we add the cup game, it's not easy to play against team which is in a very very good winning streak and that just won 8 games in a row. Zaprvé děkuji za tu gratulaci. Svitavy jsou tým, který je velmi dobře vedený a samozřejmě není jednoduché takto rozjetý tým, který to má 7-0 s pohárem 8-0 zastavit, zvlášť když je v takovéhle formě. Obviously we play much better at home than away games. Samozřejmě tady na Folimance se nám daří víc, než když hrajeme venku. Our game plan almost all game except first 5 minutes of second quarter and in the last quarter, but I can accept last quarter since our rotation was a little bit shorter, so probably that tiredness came out. Kromě prvních 5 minut z druhé čtvrtiny jsme hráli tak, jak jsme chtěli, respektovali jsme soupeře a to, co jsme si řekli před utkáním, tak, jak bychom chtěli hrát. Možná ještě by se dalo uvažovat o tom, že se nám příliš nevedlo v částech té poslední čtvrtiny, ale to bylo už asi ovlivněné i tou naší užší rotací a únavou hráčů. But okay, win is a win, we take these 2 points and the basket average, which is in our favor, and we move towards this game Saturday away calling, where we have to change this habit of playing much better home games than away games. To samozřejmě nic nemění na tom, že výhra je výhra a my se pokusíme navázat na ní tou další, která by měla být na půdě Kolína a pokusíme se ten dnešní výkon zařadit mezi naše zvyky do budoucna. Who's the MVP of the game? Michal Mareš. Michal Mareš se stane už dnešním hráčem utkání.